favorit v růžovém dresu Lokotransu po druhé do startovních boxů. Teď už by snad mělo být vše v pořádku. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu cena hypodromu Mostrovy na třetí kategorie na 2000 metrů odstartován. Jezdci mají zhruba 300 metrů na to najít si pozice před prvním obloukem a právě favorit Brilliant Start s Martinem Laubem nedočela dostihu před Avignonem na třetí pozici. Trezy Lady čtvrtá začíná dostih Idle Grace, na pátou pozici spěchá Sven, na šesté je tam na bariéře Victoria Vary, sedmý zahájil dostih Kulihrach a pole uzavírá Double Luck. 1600 metrů do cíle, koně jsou ve spodní části v nejnižším bodu dráhy mosteckého hypodromu a čeká je stoupání na protilehlé rovině. Ve vedení favorizovaný Brilliant Star se stáje Lokotrans jockey Martinem Laubem v sedle. Na druhou pozici se první stopou posunula Trezy Lady ze stáje doktor Kevině Slaníkové se Sabinou Mokrošovou a vedoucí trojici dotváří Avignon reprezentant stáje Michála Hruboš s Lucí Fialovou. Za nimi pak na čtvrté pozici o délku zpátky vede Cohen Climans Ideal Grace. Ideal Grace se snaží z páté pozice stíhat Sven a spolu s ním je tam vnějškem jdoucí také Kulihrach. Na posledních dvou pozicích jsou potom Double Luck a Victoria Vary. Aktéři jsou už u konce protilehlé roviny, do cíle zbývá méně než 1000 metrů a v čele dostihu je to stále Brilliant Star před dvojicí Trezy Lady a Avignon. Na čtvrté pozici následuje Ideal Grace, na pátou se posunul Kulihrach, na šestou klesl Sven, sedmá je Victoria Vary a pole uzavírá od startu Double Luck. Koně na začátku oblouku před cílovou rovinou, do finiše 700 metrů a stále v čele dostihu favorit ze stáje Lokotrans Brilliant Star, který útočí na druhé vítězství v řadě, na druhé pozici za ním potom Trezy Lady spolu s Avignonem, na čtvrtou příčku se posouvá Kulihrach, který atakuje hat-trick, pátá teď zůstává a Ideal Grace a zbylá trojice s velkými ztrátami, Sven šestý, Double Luck na sedmé pozici, Victoria Vary osmá. Vedoucí koně jdou do finiše, posledních 350 metrů. Brilliant Star se snaží odskočit soupeřům, Trezy Lady se ale nevzdává. Třetí už je Kulihrach, který progresem v průběhu dostihu se dostal až na tuto pozici. Posledních 200 do cíle, Brilliant Star, Trezy Lady, Kulihrach a čtvrtou příčku se dostala vnějškem Ideal Grace. Posledních 100 metrů do cíle, Trezy Lady se stále snaží přiblížit, ale Brilliant Star zase kontroluje vedení a vítězství. Brilliant Star první, Trezy Lady druhá, třetí Kulihrach, čtvrtá Ideal Grace a pátý koncovkou Double Luck. Viděli jsme dnešní třetí dostih, cenu Hippodromu Most a vítězství favorita, koně číslo 8 Brilliant Star ze stáje Lokotrans s jockeyem Martinem Laubem. No, ale já dřív nemůžu, já to se sakryš, jdeme dekorovat, vydrž.